Já bych šel dovnitř asi. Sice teda možná prohloupím. Jo, počkej, já tam nemusím. Ah, já tam nemusím, ne! Počkej, on je za mnou, musím tam. Nebo ne? Já teď nevím. Já jdu tudy. Čau, nechoď tam, věř mi, nechoď tam. Nechoď tam, dobře, jak chceš. Ale já bych tam fakt nechodil, bejt tebou. Pro dobrotu na žebrotu, normálně. Ach jo,